toto smrdí. Ožrať se na krivo, do hospody na pivo, v hospodě mu nalivali, ani se nestarali, že ožrali. V hospodě mu pivo dali a vůbec se nehádali, potom se mu chtělo na záchod a záchod byl obsazený, tak to pustil do kalhot. Házel jeden posraný, smradlavý. Utíkal on ze spody jako o závod a smrděl jako ropovod. Nastupil on do tramvaje a něco tam smrdělo divně. On se vůbec nestyděl, okna otvorili do Korán a oni věděli, že to smrdí ten ožrán. Tramvaj celá smrděla, od čeho? Od hovna. Lidi byli nedočkaví, kedy tramvaj zastaví. Tak to smrdí. Ten ožran posraný. Konečně se blíží zastávka, smrdí celá tramvajka. Keď se zastávke přiblížili, na zastávce zastavili, všichni z tramvaje vyskočili. Vyskočili s nimi a ožrali. Dvaja se hned pobili a ožrali dostal kopačku do hlavy. A vůbec se nebrání. A čumí na svět jak prijebaný. Nastupil na tramvajku číslo 8. A krev mu teče z nosu. Lidi na ně čumí, jak je ožran, krvavý a posraný. V tramvajke je revizor, tramvaj smrdí jako mor. Revizor kričí nenadaně, ukažte mi lístek, páně. Ožrancovi spadne bota, čumí na revizor jak na kokota. A na další zastávke vyhodí ho zase. Fuj, toto smrdí. Je ožralý jak prase, dostane kopačku do hlavy zase. Smrdí. Spadne hubou na zem a čumí na nich jak blázen. Život ho nebaví. Má ho skurvený a zasraný.